Romana znám bezmála 10 let jako slušného, zodpovědného, spolehlivého a empatického člověka. Když jsem potřebovala prodat dům a následně pořídit nové bydlení, obrátila jsem se na něj. Byla to velmi dobrá volba. V Romanovi znalosti a zkušenosti v oboru realit jsou na velmi vysoké úrovni. Obchod řídí vždy tak, aby pro jeho klienta dopadl co nejlépe a nejvýhodněji. Kromě prodeje a koupy nemovitosti mi pomohl i s vyklizením domu a stěhováním. Romana bych 100% doporučila jak svým známým, tak i ostatním, protože s ním chybu rozhodně neuděláte.